stojíme rozhodčího zápasu. Dagmar Damková. První střela na bránu. První skvěle vytlačil. Božal. Kuchár. Přidávka na Kužel neprošla. Šil. Kuchár. Kužel. Rozjíždí akci. Střílí. Dolejš. Ale Trnka skvěle zasáhl. Do přímo. Další střela. Skvěle Tvrdík zasáhl. Šilo. A Tvrdík má víc pod kontrolou. Tak to bylo jen tak mít. Šil. Pfeiffer. Udělá, ale ne. Dolejš to dostává k míči. Doležal. Střela a mimo. Tam se hraje dál. Kšilo. Další kšilo, ale pouze na paty dostal přihrávku. Doležal by měl napadat. Žil zkouší střílet, ale bylo mám znovu připravený. Takže obránci by měli víc odkazovat útočníky. To je tak, zatím druhou zápas to vypadá na brankáře Tvrdíka. Bohužel, bohužel jo. Pfeiffer, Šilo zkouší, ale Kužel zblokoval dobře, je z toho no. To udělal pěkně, nic jiného nezbývalo. Takže rozehrání rovnou na krátko, Šilo, ale ten nepřihrál vůbec, přesně. Ale ne, ten nepřihrál dobře, Šilo! A může střílet, ale Tvrdík skvěle chce. Udělal trošku hranice před zemi, ale Pfeiffer stříl a Kužel znovu odvrací nám. Tak zatím obrana ostává opravdu zabrat. Šíro. A znovu Dolejš, ten dá to bude roh. Šíro se připravuje, že tam vytočí po zemi a nepříjemně, ovšem Tvrdík byl připraven. Žel, ale zpracovává dobře. Tvrdík musel zasahovat. Já bych jen podotkl, že Tvrdík předvádí v této sezóně velmi dobré výkony. Velmi dobré, ano. Pokud se zrovna nenapije, ale jinak jako musíme ho pochválit. Byl výkop, ale tam stále nikdo není. Tomáš Doležal by si zřejmě měl nabíhat, ale zatím se mu toto nedaří, zatím je stále uvězněn. Jsem si jistý, co ty rozhodčí píská. A Tomáš Doležal vypadá, že potřebuje střídat, je unavený, sotva leze. Unavený na začátku zápasu vypadá, ano. Spocený jak prase. Pfeifferovi, zkouší. Pozor. Proniká. Pozor. Velká chyba. A gól! Vidláci vedou 1-0. Pičo, vole, fandí se Wehrmachtu. Nejsem si jistý, kdo dal gól, myslím, že to byl Vlasák. Byl to Ondra Vlasák, který v této sezóně předvádí dobré výkony. Pozor, Uher! A další strana, je to gól! Tak to bylo rychle, to bylo velmi rychlé rozehrání. To se Wehrmacht tak dneska dramatuje. Bojím se, aby tohle Wehrmacht nepoložilo, aby jsme viděli ještě nějaké zajímavé utkání, aby se z toho nestala exibice. Stále je tam jeden napadá, to byl faul. To byla velká chyba Doležala. To byl faul, Doležal. A nedivil bych se, kdyby to byla, ne, není to žlutá karta. Nyní ale bude velmi nebezpečná situace pro branku Tvrdíka. Ano, drží se za Lambí. Rány s tímto míčem bývají opravdu bolestné. Opravdu bolestné. Uvidíme, kdo tedy vypustí ten projektil, vypadá to na Uhera. Já myslím, že to nic nebude, i když to vypadá velice nadějně. No, tak tohle to opravdu nepovedlo. Tohle se jim opravdu nepovedlo rozehrání, ale stále u míče. Pfeiffer střílí, ne. Bohužel znovu skvěle zvrátil. Uher to dostal na paty. Doležal. Pojď! Ne. Znovu jsem ukázal jako známý spalovač šancí, opravdu. Šilné už má. Užel. Uher. Už to. Pfeiffer. Teď nám bylo kontrolováno. Uher. A pozor. Šílu. Pozor. Střílí. A je to gól. Tak přesně to jsem čekal. Tak to je škoda. Brankář špatně viděl, Kuchar tam trochu clonil a prošlo mu to mezi nohama a Tvrdík už bohužel nestihl se přemístit, aby nakročil. Pfeiffer. Šílu. A Kuchar se zkusil. Je to velká šance. Jej, a brankář Trnka si připsal velmi dobrý základ. Škoda. Mohla aspoň trochu Wehrmacht pozbudit do dalších útočníků. A máme
tu poločást. Ano, tady vidíme válečnou poradu Wehrmachtu. Zatím tedy moc nepřesvědčil Wehrmacht. Poločase. Tomáši Dolešovali nechybí sebevědomí a jede si mu to bude stačit. Vypadá, že už nemůže, ale bohužel nemají koho střídat, takže to bude velmi problematické. Vole, jede Wehrmacht, pičo! Wehrmacht, takže doporučuji, aby se na tento přenos nedívali malé děti. A střela hned na začátku, pouze napadne zkoušet pracovat, ale tam je znovu trnká. Já myslím, jak sleduji hru, tak myslím, že tento zápas už je dobrý. První střela se pohrozí. Ležal. Užel, Kuchár, vyrají. A to bylo pěkné. To těsně vedle, ale konečně se pokusili ohrozit branku hráči Wehrmachtu. Zkouší obejít Užela, teď Vlasák a je to penalta, to je jasná penalta. A Doležal, no tam je, ano, a vypadá to na kartu. A já nemyslím, že to byl zase takový zákrok. Rád bych tvrdý zákrok, byl to velmi tvrdý zákrok. Já se doma kouknu na opakovačku. Ať můžeme fandit Wehrmachtu, jak chceme, tak to byl velmi tvrdý zákrok. Ten se většinou nemýlí v penaltách ani tentokrát a je to 4-0, pokud se nemýlí. Gól z začátku zápasu rozhodlo o tom, že tohle bude pomáhat, kdyby se Vlasák to zkoušel patičkou. Čeká nás důležitý zápas z Young Power, který musíme jednoznačně porazit a tím pádem bychom si mohli zajistit i výbornou startovní pozici v playoff. Ještě nás čeká zápas s Al-Qaidou. No tak tam je také velmi obtížný zápas s Al-Qaidou. A je to gól! Uher dává gól z rohu. Tam došlo tam se nedomluvili hráči Wehrmachtu. A už je to 6-0, pokud se nemýlí. Pokud by takhle jsme měli hrát i v playoff, tak další ohrožení tvrdíkové branky. Takhle se... Až dostal 6 gólů, tak chytá velmi dobře, těch situací, kdy něj šlo, to bylo opravdu velmi velké množství. Takhle se o první místo opravdu nehraje. A ne, pouze Uher trefil zeď, ovšem znovu je to nebezpečné tam. Pfeiffer střílí, tak ta střela byla tečovaná až tak těsně vedle tyčky. Ta tvrdíka nemohla ohrozit. No, nebyl bych si tam tím tak jistý, kolem nohou. Pfeiffer, Vlasák, Pfeiffer, je to gól. Tak, tohle nemohl nedat. Tohle bylo ukázkové, to bylo jak učebnice prostě. To nemohl nedat. Přečíslení soupeře a Pfeiffer měl naprosto za ten objektiv, nějakým olejem, aby se to lépe klouzalo. A to je konec zápasu. Konec zápasu. Tak co říkáte průběhu utkání? Asi jste na to fyzicky nestačil. Projevilo se to už od začátku. Pokles formy, nemůžeme hrát takovou pozici celou sezónu. Zápas proti vám se nebude tak opakovat. Mluvám se, na všech bych chtěl říct. Mistři! A tady brankář, který měl velmi mnoho zákroků, ovšem nestačilo to na vítězství. Co si myslíte o zápase? Byla to škoda, víte. To určitě. Vidíte, nevyšel, byl jste zřejmě jediný, kdo dokázal odolávat těm tlakům soupeře. Čím to bylo? Neměli straně, nebo už jste prostě nemohli, byli lepší? Tak já nemyslím, že jsem byl jediný, který mu zápas nevyšel. Evžen Kuchár hrál výborně, zachytal nám golman. No ovšem nepodařilo se vám prosazovat se. Byl jste jediný, kdo dokázal v té obraně. Klást houževnatý odpor, no. S nebojácným Hrotem Tomášem se nám to moc nepovedlo. Tak co se dá dělat, byl to soupeř od naše možnosti. No. Chtěl bych se právě zeptat na Tomáše Doležal, vypadal velmi unavený. Co to bylo? Nějaká viróza nebo co se děje? Fyzická zdatnost není u všech hráčů v našem týmu nějak vysoká, ani u mě. A ještě když nám nikdo nedovolí střídat, vzít druhýho hráče na hostování, tak to není to pravdivé. No, tak samozřejmě, že s tím se počítá. Co bys řekl? Sice Wehrmacht bránil, ale jsme se s ním vypořádali, jsme trpěliví. A co byste řekli k kvalitám soupeře, jak to vyšlo? No, tak hráči individuálně nebyli moc dobří, ale jako tým hráli slušně. A my jsme byli lepší. Děkuju a gratuluju.